Ano, dělají zkoušku. Raz, dva, raz, dva. Jste tak jako... Rozhodila. A on to je vidět, koukám docela hezky. Ta Medvědí knížka. hrníček. Dostala jsem kakao. A teď to povýšíš úplně na mega úroveň, takže Teď tím, mám než vydáš tenhle nejlepší podcast. hosta. To je ego, ty vole. Takže si natočíme úvodku, proč by si to lidi měli pustit. To je skvělý. Co? Oh, bomba. No. Tohle tam jako vystřihneš, No, proč by si to měli teď jo? komentovat lidi jako Jo, pustit? teď se mě No, ptáš. teď si tě ptám, to, co jsme probírali, tak proč by si to měli jako pustit? Co jsme Je řešili? tohle nějaký supermarketing, počkej. Puste si to, protože se dozvíte. Namaste. Nyní se napadá, že jo, jsi mě dostal. Tak ty nevíš, co jsme tady řešili, takovou hodinu a půl No skoro. takhle, no tak tam nějaký prostřih a bude to. Ne, tak jak se to řekli ještě. No, o čem jsme se bavili? O mě. Vítám vás u dalšího podcastu Tváří tvář, kam jsem si pozval fotografku z Hradce. Terezu Bradáčovou. Jo, Vítám tě pamatuješ si tady. moje jméno, já vás taky zdravím. Tebe taky samozřejmě. Tady jsi fotografka. Taky. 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 Mimo jiné. Mimo jiné pracuji v marketingové agentuře a mimo jiné jsem taky máma dvou synů. Tady to jsou vás zvěř dneska. A jsem takový jako kreativec, no, duší hlavně. Takže jako prostě furt něco tvořím. Ať je to cokoliv, v jakýkoliv formě. Naposledy jsi to hřila, co? Ty ano. Myslíš focení? Nevím, to jako bylo tak jako všeobecně. Ty Ale jo, můžeme tak teda focení klidně, no. naposled jsem fotila osobní brandové fotky a je to tak 14 dní. Jedný reportérce jsem fotila osobní brandové fotky. To bylo fajn. Ona mi řekla, že chce fotky světlý a že je chce v přírodě. To bylo všechno, co mi řekla. A já jsem pak z ní dostala, že teda mají za barákem sad a les. Říkám, tak super, tak vezmeme stůl pracovní, židle kancelářskou, počítač, přesuneme to do té přírody a nafotíme tě tam. Jenomže les měli prostě jako ve svahu, že jo, takže to nic. Tak jsme to pak hodili do sadu a fotili jsme mezi stromama. Tak ty mám vlastně na Instagramu teďka skoro v posledním feedu. Jo, možná v posledním. A co teda všechno fotíš? Hodně jsem fotila rodiny a děti, klasika, nebo páry. Svatby jsem fotila tak. A teďka spíš jedu jako ten pánský portrét a hlavně teď se zaměřil na ten brand. Že brand jako osobní a teď bych chtěla jako rozjet firmy. Fotit jako do firm, do větších a středních, nebo středních a malých takhle. Větší Okay. asi ne. Na pány se zaměřuješ, jo? To je teď nějaký boom mě přijde, jo? Jo? Tak ty už jsi asi, jo? Tak Verča tady byla, co fotí muže? I když asi fotí trošku jinak, než je tvoje představa. Jaké fotí? To je docela odvážně. No takhle, ano, tak to já ne. Tvoje představa asi trošku jiná, ne? Že o No, portrétech mužů. ne. Jo, počkej, ty myslíš tu holčinu, jak fotí takový ty akty sama? No, tak to vůbec, to mě vůbec jako neláká. Jako Mužský vůbec. aktivní naláká. Ne. Ne, vůbec. Mě jde o tom prostě mužský akcent, mě nejde úplně o toho jako slíknout a vidět to mužské tělo, jako to mě jde spíš o ten jeho výraz. Jako emoce vidět, víš. Jo, jak to z těch lidí dostáváš, ty emoce? Občas říkám nějaký věci, třeba představ si tohle a tohle. Třeba teďka, jak jsme měli s Michalem, to je jeden můj kolega z práce, nás v tělocvičně, jsme měli, právě to mám taky na Instagramu, focení, tak jsem mu řekla, on má jednu takovou oblíbenou herečku. Tak jsem mu řekla, Michale, představ si, že za mnou teďka stojí ta, já si nepamatuji jméno teďka. Má na sobě jenom bikiny. A on, on prostě takhle lidi háže úplně různý výrazy, když si myslíš něco, co si mají představit, tak buď se smějou, nebo jsou vyukaný, takže super. Takže máš takové vychytávky, jo? Když se potřebuješ, aby se lidi usmáli a to takhle. Jo, tak něco se vždycky vystřelí a buď se chytnou, nebo blbě čumějí a pak musíš být ještě víc vtipný. No. Musíš vědět, jak na ně, na ty lidi. Ty, co tě jako teda začínala s na čem? Na rodinkách, na čem začínala jsi teda?
Na čem jsem začala? Ty jo. Zvířátka jsem fotila. Kočičky svoje. Jsem měla dvě kočky u rodičů, takže to. Plus jsem fotila svoji malou neteř. Si pamatuju, že jsem ji hodně jako fotila. Měla jsem první objektiv 50-1.8, což od Canonu asi 3000 tenkrát prostě. Ale to už je třeba 13-14 let. Ale hrozně skvěle fotil, úplně mě překvapil. Takže jsem fotila hodně jí ty portrétní věci. A pak jsem začala tak nějak kamarádky, že jo, a různý děti v okolí, jako poznámých. A začalo mě bavit ten portrét hodně, no. Takže to, takhle jsem začala. Ale začala jsem nejdřív s kompaktem. Jsem zjistila, že to je úplně, ježiš, super, že mě to bude bavit. Tak jsem si pořídila první zrcadlovku. Takovou jako základní, se seťákem. Sama si si pořídila? Nedostala si? Ne, nikdy. Takže brigády nebo už práce? Jo, no, z prvních prací to bylo. Našetření. Jak dlouho šetřila jsi? To já nevím. Nevím, to už jsem byla ve vztahu, takže jako nebylo to dost tak dlouho, no. Jakože když jsem na to daleko, chci říct, lidi dva, tak jako se šetří rychleji, no, jo. Jasně, no. Jo, tak. To znám. A je třeba jako něco, co bys teda, když máš ty začátky a už máš nějaké zkušenosti, něco, co by třeba jako dělala teď jinak, kdyby začínala? No, těžko říct. Tak já jsem na tím nikdy nepřemýšlela, takže nevím. Nemáš jako, někdo. Myslíš jako ve smyslu, abych se víc jako rozjela? Jako, nebo... No celkově, no, jako kdyby člověk začínal fotit, tak co bys mu doporučila, co má jako, jako teda udělat? Víš co, ono tenkrát, když jsem začala fotit, to už je fakt jako třeba 15 let, jo. Takže to začaly takový ty fotoservery, jako Fotorádce, že jo, Megapixel, ten začal teda až díl a takovýhle ty fotoservery, nevím, jestli to znáš. A tam vlastně jsi nahrával do galerii fotky a ostatní fotografové ti to, nebo rádo by fotografové ti to komentovali. A tak se jsem jako na tom naučil, že jo. Tak to mi jako dalo hrozně velkou školu, že pak začaly ty Megapixel a co Fotoškoda měla galerii a tak prostě takový už ty lepší. Takže tam, když se nahrávaly fotky, tak fakt ti dávali jako zpětku. Není to jako teď, že ti úplně pošlou úplně dolů, že jo. Jako co jsi za sračku. Jako mně se to nestává, protože nikam nic nedávám, ale vím, že to tak jako funguje, že jo. Takže to mi dalo velkou školu a hodně jsem si kupovala knížky, jak jsem se z tohohle učila, no. Si pamatuju. A hodně jako i YouTube videa tenkrát začínaly. A ještě jsem měla ráda Scotta Kelbyho, ten začínal úplně, byl průkopník, že jo, fotky jako dřív. Tak ten i vydal takový jako hezký videokurs na svícení a focení, tak to jsem úplně hltala. A teď, když jsem to našla doma, tak říkám, co to je? Co to je za svícení? Co to je? Prostě to je hrůza. Teď jsou úplně jiný trendy, že teď to úplně chodí jinak. Takže. A to je nějaký vývoj asi, no. Takže tohle mě naučilo na všechno. Ty fotokurzy, ne fotokurzy, ale foto. Teď jsem bouchla do toho, pardon. Tyhle ty servery a knížky hodně, no. Dřív úplně fotokurzy nebyly totiž. Žádný jako workshopičky, žádný nebyly. Takže já jsem se to všechno učila jako sama. No, ale furt jen odpadá na to otázku. Ty, co bys dělala třeba jinak. To nejde říct. Jako. Já jsem vždycky pracovala k tomu. Já jsem nikdy neměla ambice jako jenom se tím živit. Neměla jsem si to představit, jelikož jako nikdo z mý rodiny nikdy nepodnikal. Nikdy jsem k tomu nebyla jako vedená. Vždycky jsem to brala jen jako koníček, který mi může jako přivydlat peníze. Yeah. Okay. Nikdy to nebylo jako, že jsem šla úplně tvrdě po tom, že teď budu prostě fotograf. Nikdy jsem se tak nepovažovala. Jak jo, ale jako na začátku jsi teda nevěděla, co chceš fotit, nebo jo? Jo, teď mě bavily ty portréty hodně hlavně. Já jsem ve finále pak už nic jiného nefotila, jenom fakt lidi. Jo. Jako krajiny a tyhle ty věci jako nábojec. Teď jsem na to neměla techniku, že jo? Tak já jsem měla pevnou 50 a pak nějaký seťák. A pak, až se to začalo navalovat, až když pak jsem si řekla, jo, je to fakt dobrý, tak jsem prodala ten starý foťák a koupila jsem si pak už profi. A to samozřejmě nebylo z našetřených peněz, to bylo na úvěr, protože to bylo strašný randál. Tenkrát jsem měla do Megapixelu a odjížděla jsem prostě s taškama. 150 minus, jako jo, byla jsem úplně šťastná. A pak se to vlastně rozjelo. V základě toho, protože kvalita fotek byla úplně jinde, že jo. Full frame, luxusní objektivy, prostě bomba. Takže technika je podle tebe důležitá. Taky. Jo, myslím si, že základ je mít dobrý objektiv světelný. Hm. Já určitě, tyjo, počítač. Prostě nedávno o tom totiž přemýšlel, protože jsem si říkal, abych udělal video 5 věcí, co bych udělal teď jinak, kdybych začínal. Jo.
A jedna z těch věcí právě byla ta technika. Jakože se říkala, že ty bych možná asi zainvestoval víc do techniky než na začátku, i když jsem neměl špatnou. Takže bych možná jako zainvestoval, jedna z těch věcí prostě byla ta investice do té techniky. Než pak jako si to po roce obměňovat a vlastně do toho nasypeš ještě víc než... To si myslím taky. A hlavně hrozný rozdíl mezi prostě APS-C senzorem jako foťákem a full framem. To je strašně neskutečný rozdíl z těch fotek. A, asi jo, a to nebude posoudit. Já nefotím na full frame. Já právě vím, že ty nefotíš, no. Ale je to právě vidět, že to není full frame. Ty jo, nevím. Já to poznám, prostě. To, hele, ty, já měla svého oblíbeného fotografa, prostě Dvořáka. Ten, ty, když jsem viděla jeho fotky, říkám mu, wow, s čím fotí. A fotil mým foťákem, který jsem si právě koupila. Já byla z těch fotek úplně hotová, říkám, to musím mít taky, ty jo. A je to fakt hrozně zná, když přejdeš prostě z základní zrcadlovky na full frame. A to já mám fakt jako dědečka foťáka, jo. Který byl už jednou vytopený, věď chudák. Se válil 2 dny v rejži, ty jo. Až tak, jo. No. Ty jo, tak to bylo mazat. Jsem se mé bráchovi dala v celý fotobatoh, jsem si potřeba u něj uskladnit, tak jsem to dala takhle pod okno, takhle k topení. Přišla jsem za 2 dny a oni měli kočku a měli starý topení s takový s těma kohoutama. A v tom kohoutu byla ještě taková tyčka, ne? A ta kočka, jak šla na tom topení, tak šlápla na tu tyčku. Takže se ten kohout takhle pootočil. A celý to topení mi vykapalo do toho batohu. Já jsem si myslela, že to je nejbezpečnější místo v bytě, že mi na to do toho nikdo nekopne nebo něco. Jsem přišla pro ten batoh, zvedla a normálně kapičky. Normálně komplet bylo potopení všechno, takže na 2 dny všechno, takže celá technika šla a nic si neodešlo. Od té doby je to v pohodě. A mám ho už 9 let. Pěkný. 9 let, takže to je dědeček. Takže už se jako pokukuju po nějakým bez zrcadlu a vůbec se mi do toho nechce. Proč? No protože ty, nevím, jsem stará škola asi. Vlastně byl, já vím, ale... Bojím se toho. Bojím se toho, že mi to za 2 roky klekne a já budu dávat delší prostě ranec peněz za novej foťák. Bojím se, je to prostě digitál. Není to zrcadlo, že jo? Bez zrcadlo ti může taky odejít. No bez zrcadlo právě, že mi odejde, no ano, o tom mluvím. Zrcadlo myslíš, že mi odejde. Teda zrcadlo, závěrka, tak ti prostě, jo. Jo, ještě, hele, ještě jsem ji neměnila. Protože to je profi třída, tak vydrží prostě strašně moc fotek. Ještě jsem se tam nedostala do té kategorie, že bych potřebovala měnit závěrku, no naštěstí. To skončí můj první foťák, jo, závěrka. To jsi nafotila si hodně fotek. Jako přesluhovala, podle toho, co udával jako výrobce, jako záruku, že tak se fotilo 2x možná. A umřel na to, tam je na poličce. První 20. No, teď něco jsem ale původně chtěl. Chtěl jsi říct, že chceš natočit video jako, co bys udělal jinak, ne? No, ty jsi počala, jsi vytopila ten. Jo. No, takže děláš takový testy, jako zátěžový. No, nechtěně, ale. Máš víc takových, tyjo, fuck upů, jsi jako vlastně... Že bych jako s takhle s technikou jako čachrovala. Mladí vlastně mám šutrý na focení. Vůbec, já mám normální techniku, když se na ní podíváš, tak já ji mám jako fakt zánovní. Neřekl bys, že to moje 9 let. Tak já se strašně na tom zakládám a když to někam pokládám, tak prostě to musím třeba na trávu nebo prostě někdy uhladit místo, abych se to na to dala. Fakt jako, ale teď už jako trošku už jako... tak to mám přesně obrátit. Ale trošku kašlu, ale to snažím se, aby bylo furt pěkný, no. Tak to mám přesně obráceně. Jako kdybych s tím jako házel, to ne. Já ti to jedno, kam to položím. Ale to prostě. Mi to položím a hlavně se mi jako líbí na těch věcech, tak celkově se mi na věcech líbí. Ta patina, jo. Jo, jakože vidíš, že jsou používaný a to mě jako na tom baví, no, že prostě ošoupaný. Mě právě baví, když to mám furt jako nový, chceš to vytáhnu, řeknu si, jsi krásný. Tak to tam zase je, jsi krásný, prostě pěkně ošoupaný. Ano. Každý to máme na stejný jinak, ty hodnoty, jo. No jasný, no. Takže rodinka. Máš rád zmatek, já mám ráda jako úhlednost, no. No, tomu se. Pokračuj. Tak to tady jako trpíš, ne? Možná, ty jo, trošku. Malinko, ty. No. Takže rodinky, portréty. Lidi, no. Kdy jsi jako začala to focení brát vážně s tím, že jsi jako začala říkat o peníze? No, když jsem si pořídila tu zrcadlovku. Jo. No, možná trošku díl, možná po roce, těžko říct. Já jsem do toho pracovala, takže těžko se takhle odhaduje.
Ale samozřejmě ta kvalita šla v Martě nahoru, že jo. Takže pak jsem si začala říkat o to, no. Kolik dá tvýho prvního focení? Jo, ty začátky byly úplně vtipný, jo. Pamatuju si, že jsem si brala tisícovku. Tak to rodinek. Ještě docela dost, jako hodně lidí začíná podle mě ještě jako na menší Jo. částce. Svatbu jsem měla za bůra a tak, jako to je úplně směšný. Takže svatby taky, vidíš. Fotila jsem, Fotila to už nefotím. Už nefotíš. Nemám na to jakoby čas, protože že jak mám malý dítě, tak prostě nemám to hlídání, že bych si mohla celý den jako vodit. Takže zatím to mám jako vstup stav. A myslím si, že možná třeba příští rok, příští sezónu bych mohla začít zase. Ale otázkou, jestli začnu, no, jestli nerozjedu spíš ty firmy, protože je z toho víc peněz, baví mě to. A co si budem, prostě ty jsi taky fotil svatby, že jo, někdy. Je to dost No, náročná mám asi disciplína. tři, no, nemám jich moc. Já vždycky přijela domů úplně šťavená, protože celý den samozřejmě jsi tam jenom jako fotograf, ale jako prostě rádce, kamarádka, že nějaký pomocník, jsi furt při ruce. Takže furt prostě kmitáš, jedeš, nejíš, nepiješ, pak teda na obědě jako chvilku, jo, viď, ale je to náročný, no. Jsi tam jen jako foťák, ale prostě jako podpora té nevěsty a tak dále. A ještě se musíš na všechny usmívat a oni ti řeknou, no, paní fotografko, pojďte nás ještě tady vyfotit, tak já běžím a furt lítáš sama tam, jak nebyl, že jo. Tak o tom je svatba. Za buro. No, za buro, no. Tak pak jsem si říkala víc, ale myslím si, že dnešní fotografové svatební si berou hrozně moc peněz. A na to já se necítím, ještě si byla takový peníze. A tak je to zase nějaké cenotvorby, jako se nastaví. Furt jak můžeš slevnit. Ale a ty lidi už na to začínají být zvyklí, že ty fotografové si berou 50 za svatbu. Ta cílovka, že jo. Tak a to ti přijde OK, pade za svatbu? Myslím, že to je adekvátní k tomu, co tam jako máš za víkend. A jak strávíš na tom pak času. Samozřejmě, když ten čas na tom trávíš, když se retušuješ třeba portréty, což já vždycky jako celou svatbu jsem hodla do nějakého tónu, ale třeba portréty jsem vždycky retušovala fotku od fotky. Takže samozřejmě na tom čas strávíš jako dlouhej. No. To už pak nikdo nevidí, že na tom strávíš strašně moc hodin. Plus fotokniha, že jo. Tvoříš pak ještě fotoknihu, že jo, aby byla pěkná. S tím se taky píp, sedeš pár hodin, že jo, a tak dál, no. Jo, ale já na tom právě ještě nejsem tak, že bych si to pade řekla. Ale... Paden dal. Ale jako myslím si, že dneska jako už tyhle ty lidi jako jsou na to jako relativně zvyklí na tyhle cenovky. Jakože, nebo jasně, že je víc cílovek, že jo, někdo na to má ty prachy tak jasně, no, tak a pak jsou lidi, kteří chtějí dát dvojku někomu známému, aby měli hlavně nějaký fotky, že jo. Ale ty klienty si podle mě najdeš, jako. Stačí mít pěkný portfolio, prostě. No, tak je to o nějaké kvalitě, to je jasný. No. A najde se to. No, marketing. Marketing, jsme zase u marketingu. To je prostě nemálo důležité. A tak to je teď nějaká tvoje takový doména trošku, ne? Si myslím, tady tohle z toho. No, já přímo neprodám, jako... netvořím já, jakoby takovýhle ty kanály zrovna. Já jsem na obchodním oddělení, takže... No, ale jako jsi v tom zapojená. Jo, jo, máme i jako celofiremní vzdělávání různý a různý workshopy se tam pořádají, školení, takže jako furt jsem jakoby v obraze, no, furt se tam vzděláváme v tomhle. Ale jako vářil, jako byla, chodí bosa, takže můj marketing, můj Facebook, Instagram a další sítě jsou tragédie. Ty jsi nakosla sítě, co si myslíš, že v dnešní době je důležitý, kam se zaměřit? No, co funguje? Za mě teď je třeba důležitý LinkedIn, protože když budu fotit teďka firmy a brand, tak tam se zaměřím, protože to je jakoby firmní síť, ale jo, jako ve finále, jo. Je to prostě profesní jako Facebook takový, který se teďka docela v posledních letech rozjel hodně. To bych oprášil svůj ten profil tam. Je to super. Takže takhle, myslím, že tam je to teďka hodně, že se tam dá jako probojovat, je to správné slovo. Takže tam teď jako cílíš, jo? No, tak jako za mě jako jo, když budu fotit brand, tak jo. A kdybych fotila portréty a tak, tak asi myslím, že furt ten Instagram asi jako vede, že tam je hodně lidí, nebo Facebook třeba pro moji generaci, nebo plus vejš, třeba do těch 45 let, tak tam je hodně na Facebooku lidí, ještě furt. Ale ty mladší samozřejmě jsou na TikToku a Instagramu. Takže Instagram prostě vede, no. Hlavně tam musíš mít proklik na své webovky, to je základ, že jo? Protože nikdo vyloženě ti nenapíše moc na Instagram jako zprávu.
Ale chci se fotit za to. Většinou jako se prokliknou na ten web a pak ti napíšou prostě tam, že? Myslíš? Máš jinou zkušenost. Nemám web, takže tuto zkušenost no, nemám samozřejmě. No vidíš, proto ti napíšu na tom Instagram. A tak mě nepíšou. Ne, jako úplně si mi nemyslím, že mi přijde, že spíš spousta lidí kontakty, jako právě Facebook, Instagram. A, ale nevím, to je jako můj jako pocit, že web je spíš takový něco, jakože oddělit se od těch lidí, že nejseš jako jenom hobík, ale že to myslíš vážně. Možná, no. Za mě to je jako známka profesionality, no, když no, máš jako web. Protože, a tak co po tobě zbyde, když Facebook, Instagram padne? Nebo když ti hackne někdo učit, co po tobě zbyde? Kde budeš mít galerii? Kde o tobě bude někdo vědět? Marketing hajzlu. Nemáš web, nemáš nic a můžeš začít zase od nula. Tak ty jsi to už zažil, ne? To by už hackli na Instagram dvakrát. No, dvakrát. No, a kdybys měl webovky? Máš webovky, no. Takže to je prostě za mě tohle důležitý, no. Ty weby. No, když se jako živí focením, tak určitě. Když ne, tak si myslím, že to je jako zbytečná věc. A tak jsou, že jo, i stránky zdarma, můžeš si vytvořit. Není to jako vyložené, že si musíš nechat zaplatit, nebo platit, ty víš. Ale tak vlastně web si udělá za pár kaček, jo. No, ale je zadarmo. Ať doména stojí, ale třeba by jako... Doména ti stojí 200-300 na rok. Než tam jako... by nějaký web node a podobně. No, tak na tom jsem začíná na web node. Taky jsem tam měl web, ale jako ne na focení. A on se myslím, že dá najít i teď ten web. A když si zadáš moje jméno, tak vyjdou prostě strašně prehistorické fotky. Ale strašný web, starý. Mě to teď zruší, mě teď asi 2 dny zpátky přišel e-mail, že si jako něco neudělám, takže to zruší ten... Díky bohu. Ale to nebylo jako fotky, to bylo úplně se týkalo něčeho jiného, to nebylo skrz focení. To byl takový první pokusy nějakých webovek. Ty moje bohužel ještě všude někde vysají, no. Fotky. To je právě třeba, dáváš si ty vodoznaky nebo podpisy do fotky? Dřív jsem to dělala, teď už to nedělám, protože mi s tím nechce kašlat. Jo? No. Takže to je ten důvod, jakože, proč to neděláš? Že jsem líná. Jo. A tak jako, nevím, prostě neviděla jsem snad webovky, kde by někdo měl na těch fotkách jako vodoznak v dnešní době. Jako. Máš to třeba jako... jakoby ochranu jako proti uložení pravým tlačítkem, ale tak jasně, že si lidi dají print screen. No tak jako... Jo, spíš tu fotku ukradnou i s vodoznakem, nedáš to do chcichtu ten vodoznak, že dáš někam do rohu, tak s tím z toho říznou a ukradnou ti tu fotku. Jasně, no. A spíš mě jde o to, že právě jak jsem narážel na to, že ty fotky starší jsou prostě někde jinde, že jo, než teď. A když tam máš ty vodoznaky a někdo to někde vyhrabe, tak vlastně tam jsi jako podepsaná, že to je tvoje fotka, že jo? A jenom nebude řešit to, jestli je to fotka teď, nebo 10 let stará. Prostě uvidíme, to je guru. Já jsem to měla dřív jinak. Já jsem byla tady foto, ale měla jsem webovky bradáčová.com. Teďka mám tady foto.com, protože jsem si jakoby tady foto, pod tady fotem mě zná jako spoustu lidí, jak mám už jako nějaký podvědomí, tak jsem si prostě řekla, nebudu bradáčová.com, proč, jako mám roztříštěný jako takhle, jako jsem tady foto a zároveň bradáčová, konkem proč, jako. Tak jsem si prostě fakt šla po tom svým brandu jako tady foto, tak jsem si dala tady fotokom. Mám už to asi rok teďka tu tady foto. A právě, že jsem měla úplně jiný logo, víš. A měla jsem tam napsáno, sice v tady foto v logu, ale pod tím bradáčová.com. No. A myslíš, že třeba jako obavek, jako bych tím řešila doménu, jako je lepší mít tady foto, nebo to jméno, jako za mě prostě... No, protože já jsem právě začala s tím tady fotem, že jo. Takže od začátku si byla tady foto, Hradec Král, nebo tady foto, jako to je jedno. Ale furt jsem prostě byla to tady foto, takže lidi už mě znali. Už prostě to podvědomí tam měli. A když jsem někde napsala Tereza Bradáčová, co to je, že jo. Znáš to, ty lidi prostě, i na Instagramu znáš podle Niku, pak nevíš teda, jak se jmenujou. No, jasně, no, pak přemýšlíš. Ale prostě dala jsem si to tady foto, no. To je jako, když se nad tím zamyslím, tak stejně jako... Spoustu fotografů to má, třeba Lucy foto, Pitya foto, všichni prostě to mají předtím prostě foto, všichni to mají předtím to svoje jméno, že to není vůbec nic originálního, víš co? Ale začala jsem s tím, tak si toho držím. Není to originální a hlavně, jako když chceš pak dělat něco jiného, tak už tě jakoby svazuje. Co myslíš jako? A plácnu, já jako video bych asi to nehradě, přemýšlím, webovky bych začal dělat, jo? Tak prostě, když bych mít web, tady foto,
Tak nikdo tam nepůjde hledat to, že děláš webovky. A takhle, no, tak. Jo. Že přeci jenom, když máš to jméno, tak pod to schováš jako pak spoustu dalších jako aktivit. Tak si pak musíš založit jiný zase web na další no, aktivitu. Jasně, no, jasně. Kdybych to... třeba četla knížky pro děti, tak si založím jiný stránky na to. No tak jo, to dává smysl, jak nemůžeš spojovat zase no, jabka s hruškama. My to narážíme asi, jako ve firmě, na to narážíme pořád, že když koukám do firm, tak oni mají třeba web a mají roztříštěný, prostě mají tam 4 odvětví, co dělají. A teď tam přijdeš a nevíš, co vlastně dělají, jsi to úplně zmaten. Jo, to jsme spolu taky řešili tvůj web, ale. Cože? Je tvůj web, jsme taky tohle řešili. Ty jsi mě ptala na názor na tvůj web. Jo. A my jsme ti dával právě zpětnou vazbu, že ty tam máš ti auta nebo takového. Jo, no, no. A že mi to tam právě úplně nesedělo no. Jako do toho Já bych konceptu. To chtěla celý jako předělat. Chtěla bych, ale až budu mít víc jako fotek v portfoliu k dispozici, tak bych to chtěla hodit asi jen do toho brandu. Plus si nechám ještě jednu disciplínu, kterou bych ráda fotila a víc tam prostě dávat nebudu. Že rodinky prostě budu úplně vypouštět už. Děti taky. Nechám si fakt, co mě baví, no. Což je. Bude třeba ten mužský portrét a brand, no. Buď osobní nebo firm. To bych chtěla. Okay. Nevím, já jsem prostě jako duší jako spíš chlap, protože mám 3 bratry, že jo, takže si to umíš představit výchova, že jo. Jsem má nejmladší, takže furt jsem taková víc k té mužské energie, než k té ženské. Takže mě baví fotit jako takovýhle spíš věci, no. Jakože chlapy a auta třeba tak, no. Jo, a tak ten brand má taky jako potenciál, si myslím, že jo. Ten má velký potenciál, protože firma je prostě ranec, že jo. Ty firmy potřebují mít furt aktuální fotky, nestačí jim jedny fotky za 10 let, takže je prostě z čeho furt brát a fotografů, který fotí firmy, není tolik. Jsou to desítky. Teda jako nemám to zjištěný úplně přesně, ale jsou to desítky asi. Není nás tady prostě tolik, jeliko těch fotografů je jako třeba rodinej, že jo. Jakmile nemáš dobrý marketing, tak si neškrtneš. Těch rodinných fotografů je prostě strašně moc. Je takže tak. Člověk musí vybočit. Ale už ten brand jako osobní se trošku rozjíždí, jakože začínají fotit hodně lidí docela. Ale firmy jako takový, že někam přijedeš do strojírny a nafotíš je, jak pracujou, nafotíš kolektivy, že jo, prostory a tak, tak to moc lidí nedělá. Kolik máš takových fotení za sebou už? Takhle velkých, jakože nějaký firmy. Nevím si velkých. Jako prostě to... Já jsem fotila nějaký eventy, nějaký konference, plus nějaký jako osobní brandy spíš. Ale firmu velikánskou jako takovou jsem ještě nefotila, myslím. Teďka mám spolupráci s jednou firmou, že bych tam měla fotit jako prostory, zaměstnance a výrobu a tak. Ale furt to jako vázne na čase a datumu. Od toho si chci odpinknout. No. A zase potřebuji si rozjet ten marketing. Potřebuji prostě do toho trošku píchnout. A začít makat, ale není prostě moc čas, no, takže je to náročný prostě. Ale všechno bude, jako. Hele, malý moje budou 2 roky, za chvilku už bude v pohodě. Byla asistenta. Ha. Podlá teďka ten starší syn, mi rád asistenta, už mi pomáhá u dvou focení. Bude šťastný, tyjo. Až moc taky přeakční, že říkám, Denny, klid, prostě klid. Já to tady ještě nasvítím, a tady ti to podržím. Kam jde nikli? Sranda. Dětský pohled, jo. No, a to je hezký, že o to baví, že má to zájem. No. Venhle jsem mu řekla, že jsem fotila, že u toho nebo, tak byl hrozně smutný. Jak to, tak jsi to měla dát, když jsem tady já. Že máme střídavku, že jo, s bývalem, takže není furt se mnou, tak... Takže tak, no. Je tak. Tiskneš fotky? Svatební knihy dělám a vlastně, no, knihy jsem teď hodně dělala, pravda, ale fotky jsem dřív tiskla, no, teď už ne, spíš ty knihy z toho vytvářím přes Sal Digital, asi známý. A to by šlo do těch brandů, ne, převést, jo? Cože? I do těch brandů by to šlo převést, ne, jako knihy. Jak to myslíš? Tak jak děláš svatební knížky, tak prostě tady ty jakoby brožura prostě. Jo takhle, jakože, a tak to, to už není moje práce, to já ty fotky udělám, oni si to pak už jako zadají nějakým grafikům a víš co. Nejsem tam primárně proto, abych jim dělala ještě nějaký ty brand manuály, tak to ne. To už je úplně na jinou oblast. No. Ale děláme to u nás u firmě brand manuály. Jo. Zajímavá věc.
Takže budeš jenom cvakat, jo? Prej jenom cvakat. S tím je práce, tyjo. Vymyslet ty správný záběry, jo. Musíš ty lidi dohnat, viď, aby prostě ti tam zopouzovali, aby něco zahráli. Nějakou svou roli a tak. Jak ti to jde? Co? Dohnat ty lidi, aby ti tam zahráli tu roli. No. Většinou se mi tam smějou, no, protože jako rozesmívám, že něco jim jako řeknu pro odlehčení a oni se tomu začnou smát. Ale jako tak jo, tak vždycky to nějak pak dopadne, viď. A další mravenec. Mužka. To není mravenec. Dneska tady mám zvířátka, teď mi zotevřela to okno. Dej si týlko. A přitom venku je hezký. To je ano. Je, ale zjedná to dovnitř. Ty máš nachystaný nějaký tady ty věci, co jsi přinesla? Přinesla jsem na ukázku. Tohle je sfocení s Rostou, takový storyboard. Nevím, jestli to bude vidět. Ale tak to můžeme dát jako fotku. To, ano, potom. Pak fotku, no. Spíš. Já si kreslím takový nákres. Mám v hlavě nějakou představu, co bych chtěla nafotit, tak si to prostě překreslím takhle. No. A hlavně pro mě důležitý si tam nakreslet, kde chci mít to světlo, trošku nad tím přemýšlím. No, takže tady mám takhle třeba tři obrazy, které jsem chtěla nafotit, což se povedly. Tadle ta nafocená je s Rostou. Tadle taky, tu jsem nikdy nepublikovala a tadle bohužel se nekonal, protože se nám rozbilo sklo. Jsme chtěli fotit přes sklo, jako půl na půl obličej takhle, nebo hrudník obličej se sklem a s vodou, ale bohužel prostě to sklo rozbil. Takže... A tak to byste jako dělali takovýhle věcí často na focení teda, nebo s fototechnikou, pro něco vytopíš, tady si to rozbijete. Teda. Tak za to já jsem nemohla, víc. No, ani za jedno jsem nemohla. To bylo jediný. Jako moc nic jinak nestalo. A tady je knížka, kterou bych ráda doporučila všem kreativcům, nejenom fotografům. Vlastně to je pro všechny lidi, ať dělají, co dělají. A je to o tom, že bychom si každý měli nastavit, a vlastně, když třeba, když to teď ptám na fotografy, měli bychom si každý nastavit, co se nám líbí. Měli bychom si dělat takovou osnovu, jo, líbí se mi tmavé fotky, světlé fotky, barevné fotky, černobílé fotky. Co se mi na nich líbí, jaká emoce, co jako vyjadřuje, dáš to dokupy a pak trošku jako děbeš od každého, co se ti líbí, ty umělci prostě jak tvoří umění, tak si řekneš, ty tamhle ta mlha je skvělá s tím modrým světlem. Pak tamhle se ti líbí zase něco dalšího a dáš si dokupy svůj obraz. Tak v téhle knize to prostě hravě píšou, jak to máš udělat. Si doporučuji. Je to trilogie, mám ještě jednu doma a tu třetí nemám. Jak to? No, jak se k nikde nedostala, mrška, no? Nedostala. Já jsem ji měla myslím staženou jako online, ale nikdy jsem ji pak nečetla. Já prostě knížky mám a pak a nečtu. Ale tuhle jsem přečetla asi třikrát. Takže kradeš. Kradu, no. Já jsem se právě dřív hrozně bála jako krást. Nebo říkala si, proč bych měla někoho kopírovat. Takže jsem vždycky jela svoje nápady, jenom víš. A tak kopírování, vlastně... ta kopírování a inspirace je jako daleko rozdíl, že jo? No jasně, ale jakože jsem se ani neinspirovala. No, a hlavně dřív ani ty socky nebyly. Když jsem začínala já, tak prostě nebyly jako Instagramy, že jo. Internety nebyly moc, jo. Jako internet byl, jo. Nebo jsem si říkala, že jsem tak stará. Ale před 15 lety žádné jako Instagrama takhle jako jsem nerozjížděl. Takže já jsem si vlastně tvořila svoje věci, který pak třeba kopíroval někdo další. Zas byla svá, jako na druhou stranu. Jo, jako mělo to třeba já právě jako spíš se tomu vyhýbám. Protože ať chceš nebo ne, tak ti to ovlivňuje, když ty věci vidíš, když na to koukáš. Tak prostě tě to nějakým způsobem ovlivní. A pak mě to kolikrát čtve, jako no. Já, ono je dobrý fakt si dát dokupit, co se ti líbí, co tě jako přitahuje v tom oku. Fakt si jako napsat, já mám takový seznam, kam si to píšu, jako, a nebo si třeba tam uložím do nějaký složky fotky, třeba 20 fotek a pak se nad tím zamyslím a řeknu si, co se mi vlastně na tom všem líbí. A vytvoříš si vlastně takový v hlavě seznam, co vlastně ti přitahuje, co bys chtěl tvořit. To je hrozně super. A vlastně na základě toho teďka takhle tvořím. Třeba ty svý projekty, třeba s tím Michalem z práce nebo s Rostou, tak to už jsou něco z mý hlavy, co já bych chtěla tvořit, co mě baví. Samozřejmě, když jsou pak jako fotky, jako projekty, nebo myslím, jako klienti, když se zaplatí, tak chtějí nějaký určitý výstup, tak pak jdeš podle nich, že jo. To je jasný. No, tak něco jiného, že něco jiného je tvůj osobní projekt, no. Něco je, když jdeš dělat kšeft. Právě. Tak prostě chci, aby ten člověk byl spokojený a
O tom to je, že je fotíš pro biznis a pro sebe. Právě, no. Takže to, no. Takže ty poslední fotky, co mám na feedu, tak prostě mě vyjadřují teď, co se líbí mně a co bych chtěla fotit. No, a myslíš, že třeba tím, co se líbí tobě, právě ty tvoje projekty, že tím by se dalo i živit, nebo tím ne? Těžko říct, asi jo, v nějaký modní sféře možná, nebo něco takového, s nějaký editoriály fotit, ale to je zase jako asi na další štace se tam vůbec někam dostat, aby o to by vůbec někdo věděl, tak. A zase jsme u toho marketingu, jako jo, podle mě. Nejde o to jenom, že já si budu fotit hezký projekty, budu házet na Instagram a někdo si mě všimne a řekne, Terezo, pojďte k nám fotit. Tak to nefunguje, že jo, prostě. Sorry. Dejme blátní furt, jo. Ale budeš Nevím. ale hejtý za to. Samozřejmě, kdybych byla nějaká modní fotografka nebo něco takového, tak asi to využiju, no, tyhle ty efekty různý a tak, světla, ale takhle v tuhle chvíli si nemyslím, že bych to využila na nic jiného. No, prostě se mi to líbí, a hodíme to oku, tak to tvořím. Kolik máš takových projektů vymýšlených dál? Moc ne. Moc ne. Ale v podstatě se to furt točí o tom, že chci experimentovat se světlama a s mlhou. To mě prostě baví. A s mužským portrétem, no. A Mužskýma interiér nebo i emocema. venku? No, spíš v interiéru, no. To se moc jako do přírody nehodí, nebo do města. Mám teďka v plánu jedno focení, co jako vím, ale jinak dál jako neplánu moc daleko, no. Nemůžu plánovat moc daleko. Proč? Tak mám dvě malé děti, že jo, jedno je nemocný, jedno je zdravý, pak se zase nemocný blbá. Do toho pracuji, že jo, takže jako jsem vytížená strašně moc. Víš? To neznamená, že ty projekty nejsou naplánovaný, ne? No, mě stačí vždycky naplánovat jeden hlavní. A pak, když to upravím publiku, tak pak se můžu změřit na další myšlenkama. Víš, do toho mám se nějaký klienty, ty prostě zpracovám v průběhu, ale pak prostě na to musím mít náladu a přemýšlím nad tím, jako nad tím aktuálním vždycky. Není asi podle mě v pohodě jako mít 10 a random si je nějak dělat. Jako prostě. No, tak nemyslím třeba jako rozdělaný, že jo, ale když si jako maluješ, nevím, kde No. bereš inspiraci, jakože právě, jenom tím skládáním těch různých fotek. No, co mám ráda. A pak samozřejmě chodím třeba na síť Behance. Nevím, jestli to říkám dobře. Behance, znáš? To je vlastně od Ne, Adobečka, jak máš Photoshop, Lightroom a tak dále, tak oni mají i Behance. A tam jsou hrozně krásné fotky, takže jako na inspiraci je to super, tam roluješ a lajkuješ a to, co se ti vlastně líbí, tak se ti pak ukazuje. Furt dokola, dokola. jasně. Má to takový algoritmus, takže já pak, když otevřu tuhle stránku, tak vidím dost podobné fotky a tak si v tom libu a říkám si, proč se mi tohle líbí. A z každého si video buď to svý, co bych tam v tom s tím chtěla mít a pak to spojím do nějakého projektu. Inspirovaná knížkou, vyzobávat. Jo, ale to má smysl, že jo? Když to pak pochopíš v sobě vlastně, proč ti se fotky líbí a tak pak podle toho jedeš, no. Mně se třeba dřív hrozně líbily světlý fotky. Já jsem měla hrozně ráda ten high key, že jo? Všechno světlý, úplně krásná, bílá pleť a oči úplně svítivý. A teď prostě, oh, ne. Mám ráda prostě kontrast, prostě stín, světlo. Trošku dynamiku, víš co, v tom a ne prostě jenom bílou fotku. A dřív jsem to milovala, jako. Ten vývoj nějaký, ty ano. Jako ne, Třeba asi. se k tomu zase někdy vrátím, no? Těžko říct. Jo, ta temná už mě nebaví. Asi to je moje temná stránka teď, že procházím temným obdobím, tak mám ráda temné fotky a černé věci. Vidět na mě. Black and white, jo. Černý vlasy. A tak ty jsi měla vždycky, no. Podle čeho si vybíráš lidi do těch svých projektů, teda? A většinou to jsou známí člověče už. Buď kolegové, kolegyně nebo kamarádky a tak. A vždycky ten daný člověk mě něčím zaujme a řeknu si, ty jo, s tímhle bych mohla vymyslet nějaký projekt. A pak už pasuju na toho člověka danýho. Není to tak, že vymyslím projekt s nějakým nevím, jak to říct, ty jo. No, chápeš mě. No, jak jo, vnitřníš pory a pak hledáš pro toho člověka, který tam posadíš. No, ne, mám Jo. to opačně. Máš to jako bačně, máš člověka na to, pak No, a šiješ přesně, no, ten projekt. vidím, na co by se mohl hodit. Aha. To je zvláštní. Máš to opačně.
Já bych to asi jako dělal opačně, že bych měl ten svůj nápad nějaký, jako mám pár nápadů, a pak bych teprve hledal lidi, co se mi na to hodí. Pár Já takových vím, já fotek vidím mám člověka a vidím, co by tam mohlo být za potenciál, no, takže to opačně. Mám teď problém sehnat lidi na moje projekty. Jo, máš nějaký Jo. brutální projekt, který vyceluje. Ale brutální, já něco jako si postavit pod pojmem brutální. A já snad říkám v nějakým Máš podcastech trošku už. takový jako brutální fotky. A tak co plánuješ teďka? Spíš je to o tom, že třeba jako potřebuju holku, která jako spíš boubelku, která nebude prostě vadit si chodit nahata. Ale bude to jenom z profilu a jedna fotka, jo. To je prostě jako, jde o jednu fotku. Tak musíš hledat v těch správných vodách asi. Hej, jo, oslovila jsem holky, co fotijou, jako silný. A zatím prostě, Hele to, Anička Krejčí, která mě fotila na jarním focení, co jsme se fotili navzájem, tak taky teď fotila jako hezkou bubelku, tak zkusím, nebo zkusíme se pak podívat, kdo to je a můžeš jí napsat. Myslím si, že ona má hodně fotek jako od fotografů a je to taková plus size modelka, hodně jako plus size. Ale je hezká jako. to mě jako To se pak jedno. podíváme. Já asi jako neřeším, jestli je člověk jako... bych to řekl, jo. Hezký. Jako, A proč jako každý sháníš člověk jako je. boubelku na profilovou fotku nebo co? Na profilu, na profil jako. Co z toho budeš mít? Nebo tam jenom přijde k tobě a vyfotíš ji takhle z boku? Nebo to bude Ne, nějakou tak to je jako hlubší fotku? koncept, jako ta fotka je blbě z profilu focená, jo. A co na ní bude třeba? Nebo? Proč ne, to nemůžu Jo, říct, jo. takhle, sorry, abych ti To to by... ukradla, No ty ne, ale tam někdo, mě to sebere, ty jo. A já už jsem na nějakém podcastu říkal, že mám pak, že v myšlených 12 fotek spojených s nezaměstnáníma různýma Je takhle. a do toho se zainteresovat prostě to ženské tělo. To jsem taky chtěla, tohle takový projekt. Chodit po různých profesích a fotit je. Třeba doktora, tak. Jsem dřív, jako. Když jsem právě začala fotit. Oh, Ani jsem to já mám nevěděla, no. spíš jako být takový ty dělnický, jo, ne úplně doktora. No, mně se Takže, taky líbí dělnické profese. Tam je vidět, že na těch rukou, že makají. ale to, co prostě zapojí tu ženu. A bude to taky asi trošku kontroverzní. No, tak jak jinak u tebe? Já mám takový slušácký fotky. A. Ty taky, no. Máš trošku jiný, no. Jaký? Jiný. Jaký? No, tak máš je prostě erotický třeba, až to řekne. S nádechem nějakým takovým. Bych úplně řekl, že mám erotický, ale... Jo, máš. Byl pornografický. Skoro Co? máš. Teď si vypadal jako ten Michal, když jsem mu řekla, stojí za mnou ta tvoje tyhle nádhera. Co? Tak to nevím, tě. No, tak máš tam lehký nádech nějakého takového toho, no. Takového soft něčeho. Já bych se tohle nevyfotila. No. Jako proč? Nikdy mi to nenapadlo prostě tohle vyfotit. To je asi o každém z nás, ne? Nevím. Tak jako ono, jako fotka tě nějakým způsobem jako vyjadřuje. No Ty tvé právě. projekty, když se budeme No bavit zase o právě. biznise. Teda jako... Tak jako je. Jako vždycky ti odráží i to náladu, nějaký pocity, ať chceš nebo ne, tak prostě to tak jako je. Asi Jakmile ano. to je tvůj projekt, tak se to tam jako ukáže. To je pravda, že Ale zase teďka... to není o tom, že ty moje fotky nejsou o mně, no, jakože všechny. Vždycky to je o tom, že aby ta holka si řekla, jo, to jsou já, jo, takže to není, že já si co vymyslím a ty mi to tady udělej prostě. Ale to mám takovou nějakou vizi a pojďme to nějak jako realizovat společně. A ta holka do toho dá prostě kus sebe. Takže žádná ta fotka není úplně čistě můj výmysl. Jasný, no. Vždycky to je takový, ale tohle, ale... Tu pozu si vidět třeba sama, jo, no, takový, jo, myslím. Jako někdy to není, že by ta holka to fotila jenom kvůli tomu, že já chci fotit tuhle tu věc. Jasný, no. Teďka už se bude fotit venku, budeme zavřený v místnostech. Teda ty si budeš fotit venku, já budu ještě v místnostech. Já se těším ven, samozřejmě.
Že já teďka tak jako přemýšlím spíš nad těma fotkama, jako jak by bylo jinak, aby byly kontrastně, by tam to světlo bylo vidět, takže se mi ten venek moc nehodí, že jo. Tak si má slunce, víš. Ale jakože chci si vytvořit ten dramatický efekt prostě někde ve tmě, aby jasně, tam byl, no. Že jo. Takže teď je to taky pro mě ta příroda úplně, je to nic. Tak příroda asi ne, ale když si představit právě jako ve městě, no, jako kontrast toho tvrdýho slunka v poledne s těma tvrdýma stínama. Mně se líbí spíš jako zlatá hodinka fotky a umím si představit, že bych fotila třeba někoho na skateu nebo na nějakém bajku v mém městě se sluníčkem v zádech. To by se mi líbilo, takovýhle kontrastní fotky, když už je v městě. Nějakého prostě sportovce, no. To by bylo fajn. Tak jestli tady někdo takový je, tak se mi může ozvat. Lidi Hradec je v pohodě, ne? Takovýhle lidi. No, ale já jsem Pardubice, jako... bike parky tam, nebo skate parky tam toho je. Tam jsem fotila akorát portrét. Jsme tam jezdívali jezdit ještě, to byly jediný z mála parků. Jo, tam by se asi dalo, no. A já vždycky jsem kolikrát jako třeba viděla někoho jako fakt, fakt dobrýho, říkám to, jak je oslovím, ale nikdy jsem na to neměla ty kula. Jednou jsem šla. No, asi. Protože jsem se bála, no. Bála jsem čeho? Se... Čeho? Že se asi strapním, že mě třeba odmítnou, možná z toho. Prostě jsem se styděla, víš, jako za nima, jako začukat zer na rameno, ale i já jsem fotografka, pojďte se mnou fotit. Mi řekli, co se zbláznila. Kdo seš, jako by dům. Tak jsem to jako brala, no. Byla jsem mladěnka třeba ještě, víš, prostě jsem neměla ty koule. Teď bych tam jako možná, jako bych šla. A, ne, já se ptám, protože to má jako spousta lidí, podle mě, jako tohle, co, že se bojí. Asi jsme od, jako byli tak vychovávaní, že nemáme oslovovat cizí lidi. Nemáme se bavit se zima lidma. Víš, jako od mládí prostě, nebo já to tak měla naši, jako nás takhle vychovávali, že jo. Takže nemáme, máme pak takový asi blok v sobě, jako jít za kýmkoliv a oslovit ho. Jo, ale třeba i na Instagramu, víš, to, jako tohle, často to řeším s holkama, že když jako napíšu nějaké holce, tak ona mi odepíše, to je super, abych ti jako nenapsala nikdy, protože... Jo, ale že je oslovíš sám proto první, bych se, tak... Protože bych se bála, jako, že mě pošleš do háje, jako... A jako proč? Jako proč se toho bát? Já taky jako napíšu občas jako holkám, který jsou v pozovkách jako moje jména, tak jim tak jako něco napíš. Vlastně něco nafotíme a napíšu, ale buď to mi napíšu ceník dobrou, jo. Což jako díky čau, jako ne, na focení platit nikdy nebudu. A nebo mě prostě odmítnou, že vlastně jako moje práce se jim nelíbí a že s tím nesmí nic společného, ale jako když neskusíš, nenapíšeš, nezeptáš se na té ulici, maximálně ti řekne, jako, ne, nechci. A to ještě jako holka to máš vlastně ve finále jednodušší. Já když se klupu holce na rameno na ulici, a jsou fotograf a chci tě fotit, a tohle je moje portfolio. No, nevím. No, když ukáže svoje portfolio, tak jako takže, máš to těžký. Plesk. Ale jako... Ty to máš lepší tou formou asi jako digitálně, no, já slouvat než jako na ulici. Že pak ti řekne, hele, tak mi ukáž to, tvojí stránky, jo, ty tam ukážeš ty, že ty na hodinky. No, tak ahoj. Jo, ale... Když a budou prostě... si myslet, že jsi uchyl, že jo. No. Jako fotografové jsou spojení s tím, že jsou uchylové, když máš takovýhle fotky, to tak je. Jako jasně. Všichni si představují, bohu, co se jako neděje na těch focených. No, jasně, tam stříká. A když tam a když na někoho zaťukáš na rameno, tak budeš jasný uchyl, jako. Když pak ukáže portfolio. Holky to má jednodušší, no. Jo, ale spíš jsem chtěla narazit, že jako lidi se fakt jako bojí o toho odmítnutí. Ne ani tak jako, že... Ve finále jde o prt, viď? No, jasně. Tak ti řeknou ne, no, a jdeš dál, jako. Přesně, jako. To je prostě a pak asi o ego každého člověka, no. Já nechceš být odmítnutý prostě, že jo. Chci být ta loser. jako, já kdybych tady přistupal k některým věcem, tak s některými lidmi se třeba jako tady na podcastu nepotkám. Jo, když jsem dělal, tak jsem psal vlastně Honzovi Svobodovi, asi ví, znám, pohodu. No, jasně. A měl jsem s ním vlastně podcast na Instagramu, teda ne takhle tady face to face, ale taky jsem si říkal, jo, napíšu, tak jsem mu prostě napsal a on mě během 5 minut asi odpověděl, jo, jasně, kdy, jo. A kdybych řešil to, jo, to je slavný člověk, jako je, prostě jasný. Má jméno, tak to je super, tak mu ani nenapíšu, jo. Protože by mě třeba jako pošle do AHA. Já jsem čekal, že to odpověď mě napíše, hele, promiň, mám toho moc, nemám čas, jako to bys mě takový očekal, ale... A nepřemýšlel jsi, že ho pozveš i teď? Ještě jsem to jako neměl v hlavě, tak úplně nechci znovu zvat jako lidi, který jsem, ještě potřeba na Instagramu. A tak já třeba vůbec neviděla ty videa z Instagramu. Mm-hmm. Dneska mě psala zrovna jedna slečna, jestli ho nemůžu smazat ten náš podcast. Aha, jak to? Že tak
jako ta kvalita toho záznamu z toho Instagramu je šílená. Ještě jsem to dělal v té době v Jeseníku, kde ten internet nebyl bohu, jak je to, že kolikrát jsou ty lidi kostičkovaný a takový a seká se to a podobně. Tak z toho důvodu, že nejde o to, co tam jako řešíme, ale jde o tu kvalitu. Hraje si teď jako na něco, že to je takový ty, že některé ty holky pak jako vyrostou s některýma fotkama do výšin. Tak už si jí to nehodí do portfolia, když si to najde, tak si jí to nelíbí, jak tam vypadá. No. Jako já mám svoje fotky to, no, starých 20 let na internetu. A navíc jsem brandová fotografka, jsem zjistila. Jsem si vyhledala sebe na Google. A jsem jako pod firmou na Google. Jo. A mě můj Mac jako přepisuje texty, že jo. A já jsem si to asi po sebe nepřečetla. Tam si napíšeš popisek, že jo, sebe, co se ti ukáže na webu, když na mě jako klikneš. Tak místo brandová fotografka se to uložila jako brandová, protože ten Mac to přepsal. A někdo to řešil v práci, že jako kvůli nějakému brandovému focení a vyprint screenovali tam moje stránky a po tím bylo napsáno, tady foto, Tereza Branáčová, brandová fotografka. Kam super, ty vole. Super, super. A pak jsem koukala ještě dva dny, jsem si to takto vzala a furt to tam bylo, takže nechápu proč. Doufám, že už se to změnilo. Ale reklama dobrá na druhou stranu, ne? Jo, já jsem si z toho chtěla legraci. Chtěla jsem to dát na Instagram, že jsem Brinda, ne, ne Brenda. A mý bráchové se jmenují Brand, ne? Jako Brand mají příjmení. Hezky. Martin a František Brand. Ale já jsem Bradáčová, no. Taky od Bra. Mamka si našla Bradáče a Branda. Škoda, že nejsem ta Brandová, že jo? Bych to měla v příjmení, ty jo? To by bylo dobrý. Než bych se vdala, jestli se vdám. To by bylo což tak. Se asi nevdám. Ano. Proč ne? Nechceš? Jsem stará, viď? Kdo mě nechce. Takže tohle není seznamka, jo? To jsem to chtěl říct, že jo, přecházíme do... no, do patron části, jo. to bych už nerozebíral, tohle téma. No, či, ale jsem chtěl... Nás odbočili od toho tématu úplně. A ty jsi byl ženatej? Ženatej nejseš, to je asi jasný, ale byl jsi ženatej? Byl jsem ženatej. Takže jsi to už zažil. Jako to. A doporučil bys to všem, svatbu? Svatbu jo. Rozvod ne. Ale jak to tak když se ženíš, tak úplně nejdeš s tím, že se budeš rozvádět, že jo, tak to je. No tak to asi by bylo docela divný. Tě. No tak možná jsou takový jedinci, že jo. Je za to kopky. no, ale jako svatbu takovou bych si zopakoval. Ten den, myslím. Ten byl super. Tak chceš původně mi říct, jak probíhal? Nebo? Ne. Dobře, tak jdem dál. Chci tě říct, jak probíhal. ale jakože když se tak jako ptá, tak tohle bych si jako zopakoval. Víně, no. Ale jinak... Neumím posoudit. Jinak si nemyslím, že to je důležitá věc, no. Já si myslím, že každá žena si to přeje. Touží potom se vdát. Mít princezna. Jo, no. Mít ten svůj den, nezapomenutelný. Ve finále se ten její chlap ožere, že jo? Paří s kámošima, ona jde spát sama na hotel, viď? To je klasika. Tak to nevím, jsme šli spát spolu. tak to je lepší varianta. tak, jo. Tak to bylo s tím, že já nepiju, no. No, tak to je super. Že většinou ty chlapy se ožerou, že jo. Tak fotila jsem už jako spoustu svadeb, že jo. Jsou ožralí už prostě v poledne, že jo, na tož večer, jako. Pak odpadnou, nic nemá. To je to, co bych chtěl třeba právě fotit já na té svatbě, no. Tady tu realitu. Jo. Nefotit. No, co by asi nechtěl nikdo vidět, pak. No jasně, ale nefotit ty hezký fotky, ale fotit tady tu... Tak za to by ti nikdo ale nezaplatil. Tu realitu. Ty jo, jsou. Asi ne u nás, úplně si nemyslím, jak by byla ptávka. Po takovém stylu focení. A tak jsem říkal nějaký podcast, že jsou v Anglii pár, který prostě točí hlavně teda ty videa. A bere to prostě jako od začátku do konce a fakt jako surově, tak jak to je, prostě když se tam lidi ožerou, tak jsou prostě na tom videu ožeralí, válí se tam po zemi. Ježiš. Ale jakože fakt jakože fotí takový typ lidí, co jsou jakoby, jo, třeba pankáči, no, jako jde ta svatba i taková, rukový, jako je. Rukový ty lidi a tak, že. Že to není žádná, že to nejsou žádný uhlazený svatby v kostele a takový, to zase ne. Ale že to tam je prostě jako real, tak to jako bylo, není to tam zabalený nějakým závoj. Jo, tak asi jo. A najde si to svůj cílovku, no.
A tak asi... písat bych si jako dál klidně, no. Tak no, to bych klidně šel. Kdyby mě ale prostě fakt to tak, jak to je. Ale nemyslím si, že u nás no, to je prostě poptávka na takovýhle typ focení. Jsme malá země na to. Ani jakože spíš tou mentalitou, že nemyslím si, že tady jsou takový lidi. Musíš být průkopníkem. No, ale tak jako když se všichni fotí tady, jo, kostel a podobně, tak i když to tak teď už není úplně takový, ale nikdo nechce mít. Jo. Jsem fotila nedávno svatbu v kostele, to byla moje kámoška, takže tu jsem nafotila, jinak bych jako nefotila, ale měli to ve starém kostele rozbitým opecky. Jako. Krásné světlo tam bylo. I když teda nad oltářem, nevím, kdo to vymyslel, dali nějaký letky barevný, asi dala to takových 5 světílek, takhle z vrchu. A zrovna, když si předávali prstínky, tak tam jsou všude na té ruce, takhle byly fleky barevný. Co to je jako za nápad? Že retuž, že jo, sraní s tím. Disco styl. Tyjo, jsem pochopila, jako. Kolik máš těch svadeb na focení vůbec? Já nevím. Ale jsou to desítky. Jenom do 50 minimálně, maximálně ani ne. Je to jako hardcore, no. Já jsem vždycky strašně vyčerpaná z toho, protože, ale nejenom z toho focení, ale z toho, jak to musíš prostě být tak, jako ta kámoška celý den a pomocná ruka, tak ti to tak vyčerpá. A hlavně se musíš usmívat, jo. Prostě být milá na všechny. Pak už ti bolí ty svaly, jak se prostě směješ, jak nebylo. A máš tohle jako po jiných foceních? Jestli se cítíš jako vyžímaná, vyčerpaná? Mám po rodinech. Po rodinech mám taky ty svaly bolavý, tak no. Jako. Protože na ty děti se budu musíš usmívat, že jo, aby byly v pohodě. Můžeš tam přijít to. Kakavus. No. To jsou většinou rodiče nebo tatínci, že jo. Vždycky, já se nechci fotit, jak to bude trvat. Vždycky tak dělej, usmívej se, ne. To vždycky bych jenom stílala ty tatínky, jako. No, tak to se pak fakt jako nevdáš, no. Jo, takhle. No, tak ty jsou většinou zadaný, že jo, ty co přijdu s tím maminkama, že jo. Jsem to chtěl dodat, že když byš chlapí střílet, tak no. Obrazně řečeno, že jo. Prostě, kdyby byly víc uvolněný ty chlapy, tak všechno by se líp dělalo. I těm dětem, i těm jejím ženám, že jo. I mně. Vypadá taky víc v pohodě, když přijdu na sra. Yes. To byla moje první svatba, no. Fakt, byl nasraným manděl. Fakt, jo. Tak on měl po druhé. Jakože se nechtěl brát. No víceméně ne, protože to bylo jako po druhé, že jo. Protože to šli. Tak protože ona chtěla, že jo. Jak si říkáš, každá žena chce mít tu svou svatbu. Já za každou cenu. Tak on prostě. Tak toho tam musela dotáhnout za vlasy k tomu oltáři. Tak jakože se to nebo takový, že by tam táhla za vlasy, ale prostě na fotkách se nechtěl se fotit. Chtěli právě chlastat, že jo. No, jasně, no. Protože prostě ho to nebavilo. Tak to bylo jako škoda, no. Ale... Takže tak, a jsem chtěl říct, jo, že vlastně po každém focení, když se cítím unaveně, tak vím, že to bylo dobrý, že jsem tam jako ze sebe právě jako vydal maximum. Že občas jako s tou focením přijdeš, jako, tak ještě bych jako někam jako si šel něco vyfotit. A pak když přijdu, opět jako padnu, tak jako do postele. Ale ještě mám vždycky energie ty fotky stáhnout a podívat se na ně. To jsem musel teď pokračovat. To byl takový oslý můstek, teď jsem to udělala. Jo? Že jsem chtěl právě zeptat, jak to máš teda s fotkama, když přijdeš z toho focení. Já jsem vždycky úplně nažhavená na to, že to hodím do toho počítače. Úplně se těším vždycky na ten výsledek. Ale pak se k tomu vracím tak za 2 dny. Je to lepší tomu dát odstup. Jo, takže jako stáhnout, jo? No, třeba se na to hodím 2-3 filtříky, kouknu, řeknu, jo, to je bomba, do toho půjdu. No, ale dám si ještě chvilku pauzu a pak, když k tomu přijdu ty 2 dny později, tak je to lepší. Ono to lepší pohled, než ten čerstvý, no. Tak ten vždycky podle mě lepší, protože nemáš v sobě právě už úplně ty emoce z toho dne. No, a právě to většinou poděláš, že, když to děláš ten den ještě. No, navíc je většinou už tma nebo šero, takže není úplně ideální světlo, že jo, úplně dělat všechno ve tmě. Ale třeba v pološeru, no. No, právě vždy, teda? No, já většinou večer, když malej spí, jako. Je to lepší, lepší přes den, protože ta barevnost pak vypadá v finále úplně jako jinak. Tak to je jako... Když jako upravuješ fotky přes den, vypadá to jinak, než pak večer. No to dává se logiku, že když jsi pod mě nebo máš okolo sebe světlo. Právě.
Ale takže fotky 2 dny až potom. No, právě to samé, že a kolikrát ani nedá nestahuju. Že kolikrát z fotky stahuju, si mě stalo až třeba, že mám za 3 dny další focení, tak je stahuju před tím focením, protože fakt, abych jako... A jedno si mě stalo, já jsem tak odjel na focení, tam jsem před tím focením to klasicky smazal, tyjo, a tam, tyjo, já jsem to vlastně stáhl. A celý to focení jsem přemýšlel, tyjo, o tom, jestli to předchozí focení jsem si stáhnul, protože jsem si nebyl jistý. Stáhl jsem si to ve finále, jako, ale celý ty focení jsem měl v hlavě tady, ty brouka, jestli jsem to měl stáhnout. No, tak to úplně mám ráda, tohle, no, ten pocit. Takže to, jako málo kdy to stahuji ten den, ty, co fotím. Právě většinou právě přijdu jako na večer, a už prostě fakt jenom takhle vidím, jako ten bag do rohu a sprchá. A já se vždycky hrozně těším na ty fotky, jako. To jako musím vždycky vidět, no. Ne, zhruba víš, co vyfotil. No, to jasně, vidíš to na tom displeji, ale na tom větším to je lepší. Ale jinak úprava taky, no, 2, 3, 5 dní. Je tak různě, no, časově. Třeba ty fotky, co mám s Rostou, tak ty mi trvaly dlouho, ale jakož se mě úplně nepovedly podle mých představ. Takže jsem měla dlouho v šuplíku, furt jsem nevěděla, jak je poladit. Kam to není to ono prostě. A prostě furt už mám už budou fotky, kam. Já jsem mu řekla narovinu, že se mi nelíbí vůbec ani jedna, takže jako s tím bojuju. Ale nakonec jsem nějaký dala dokupy a není to tak hrozný. No a není to tak hrozný, protože chceš, aby to nebylo hrozný? No, spíš mě vadila technická kvalita, víš, jako ten obsah jako takovej se mě docela líbí, nebo ta barevnost. Ale nelíbí se mi technická stránka. A chtěla jsem to trošku ještě jinak, že jo? Podle toho storyboardu tam je vidět, že tam prostě měla být to sklo s tou vodou. To tam bohužel nebylo, že protože to rozbil, než jsme začali. OK, a není lepší teda, jako jsem to vykašlat, nedávat to ven a nafotit to znovu? Na ten Instagram si myslím, že ta kvalita je v pohodě. Kdybych to měla dávat jako velkoplošný tisk, tak je blbý. Ne, že bych to někam dávala velkoplošným tiskem, ale jako nejsou tak špatný, ale mají třeba víc šumu, než bych chtěla, nebo prostě takový nějaký jako artefakty se tam staly, ale není to poznat na tom Instagramu. Ale no, finálně tak... na webu, jo, když se to zmenším do nějaký uměrný tý velikosti. Jasně, no. Tak ono na ale Instagram jako tisknout je nebudu prostě. Na Instagram stačí málo. Něco jiného, když budeš jít do časáku, že jo? Tak budeš jít trošku něco jiného. Právě, no. Ale... Právě. Tohle by asi kvalitově do časáku nebylo, i když jako kdo ví. Viděla jsem to video, co jsi přidával s tou titulkou. No. Jsi to teďka dával někdy nově. Ve čtvrtek, no. A tak to tam teda otiskli? To, co tam, jo, to bylo normální časák? Normál, ten časák jako je, s tou titulkou, jsou tam ještě nějaké další fotky, že jo, vevnitř. Ale to tak, jak jsem říkal, prostě. Ale jsou prý nějaký magazíny, kde si vyloženě můžeš zaplatit, jako, že ti tam potisknou, ale že si to platí ještě ten fotograf, že takový pár magazínů je. Já to nechápu, jako mě, jak jsem tam říkal v tom videu, prostě mi přijde, že se rozstal pýtat s těma rádoby magazínama. Pro mě osobně už psalo několik, s tím, že s tím nechci prostě poslat fotky a že mě třeba vyberou, jo? Že to není o tom, že pošlu fotku a otisknu, ale že ať pošlu prostě 5 fotek. Byl bys někde v portfoliu. A že oni se na to podívají a třeba to otisknu. Aha. A já jsem vždycky na to fakt jako píšu, jo, možná, jako třeba něco pošlu, oni posílají prostě, ale už je deadline, za 2 dny končíme, prostě pošli ty fotky rychle. A já jsem to vždycky tak měl tak jako, nevím, prostě na háku, jako úplně to není pro mě, nevím, jak jsem potom nešel, že bych potřeboval mít fotky v časáku, jako tímhle stylem. A většinou to jsou takové americký nějaký časák, je takový, je spíš to. A jak jsem říkal, Kiki na mě psala, že, to chce, že tam prostě chce potekat, jo. A jako neřešil jsem prostě, jaký podmínky tam jsou, jak to mají domluvený, až... Prostě přišla mě zpráva na Instagram, jestli můžu koupit ten časopis. Přišlo. Jako kdyby to bylo 300, tak dejme tomu ještě, jako tak budíš. Tak to je drahý časák. Ale za 8 kg, teď ti napíšu, že 25% sleva, takže 600. A ještě jste nám psali, jako vy prostě, když vám pošlem fotky. Kde se dá koupit takový časopis?
Jako jen online, nebo v trafice, jako si ho koupíš, nebo? Říkám, to je úplně, to jsem říkal v tom videu, jako ta politika tady těch stránek je v tom, že oslovím 10 fotografů z Instagramu a tě pošlou fotky. No, vy jste si nekoupili těch 10 fotografů, ten časopis, ale to vydělají, že jo? No, přesně. A oni, dobrý, udělají svůj jakoby, vlastně časák a tam máš možnost právě, že digitálně, máme PDF-ko, jo, tištěný, máš asi tři možnosti nějaký, že PDF-ko je tištěný. A podle mě sází na to, že prostě vyberu těch 10 lidí. Otisnou ty fotky. Tam ty fotky, vej, do toho. A že ty si je koupíš, protože je, mám fotky v časáku, tak pojďte, dejte mě dvě čísla, ať to jako mám prostě fyzicky v ruce. Dělá to nějaký studentík, tyho 15 let, nějaký kyberny. Jako přesně, jako takhle vidím tu pointu tady toho časopisu. Jo. Mě jediný, co mi fakt jako udělal radost, že vybrali vlastně tu naši fotku na tu titulku. Jo, to byla pěkná. Tak to, tak to jako beru, že to je super, že vlastně z těch, jakých tam časáků je, těch fotek. Takže z ní udělali titulku. Tak to si řekneš jako jo, super. Ale i tak jako 800 na to nedáš. A hlavně, když vemeš, jak to dělá, je prostě fakt ta politika je o tom, že si to koupí ten člověk, co ho tam otisknou. A proto je to tak drahý, protože tisk, že jo. Měl ještě zaplatit za to, ale tak magazíny neplatí, no. Jakože si tam umístíš. Ale kdyby ti dali jedno, dvě čísla zadarmo, jo, no. Tak si myslím, že tomu ten člověk jako dá nějaký promo. Já jako nemám chuť to jako někdy dát jako označovat. Dobře. Dám si to ještě do deníčku. Ale tak to, že jsi měl YouTube video, tak si to taky hodně zpromoval. Jako je jasný, negativní ale reklama, je dobrá reklama. Jasně, ne? Jo, to já říkám taky. Ale jde o to, že jo, musíš si to jako vyhledat, musíš jako dát ti to práci, pokud chceš. A ty jsi tam obálku dával to? No jasně, časopisu. Ale tam jenom prostě obálka. A tak to je vteřin. Vidět, ne? Co to je časák? No, ale musíš si to vyhledat, musíš si tomu dát práci. Jestli, jako, a myslím si, že to tam uvidí tolik lidí. Tyjo. To je spíš zase nějaký takový můj, jenom, že si to chci, jako jsem si to chtěl natočit. Ne. Ale třeba, nevím, jako dám se třeba jako do Instagramu na deníčku, dělám příspěvek asi, ale nebudu tam asi označovat ten, tu stránku. Určitě. To jestli se někdo najde. A mám pocit, že jsme viděli, my jsme nějaké zahradce, fotografky, tam taky měla ty fotky. Aha. Já jsem byla v knize otištěná. Na má nějaké nakladatelství C-Press, tak jsem byla v knížce tenkrát, bylo to Fotografujeme kreativně, to je stará kniha, hrozně asi 13 let možná. Tak jsem tam vyhrála s jednou fotkou a pak ještě jsem byla v nějakých fotosoutěžích taky, tak jsem byla v časopisu Digifoto a tak. Hezky. A dokonce taky s tou stejnou fotkou, s kterou jsem byla v knize, jsem tam byla a pak jsem tam byla ještě s nějakým portrétem, myslím, tý neteře. No. Bylo jich nějak víc. A už se ani nepamatuju, tyjo. Ani to nemám už někde, to je jako zahrabaný. To je jako fajn. Ještě jako, myslím, taky měl pár dalších nějakých otištěných věcí. Billboard. Jo, to je super, viď. Pak mě nějaký fotky ukradli, udělali z nich plakáty na akci. Jo. Pak přijdeš na tu akci, vidíš ten plakát a někam tu fotku znám. Ježiš, to je moje fotka. A jako, dobrý, jako co ne, tyjo. To je zase randovní, no. Jo, celkově potěší to. Jako potěší, ale štve mě, že se fakt snaží jako lidi docela vydrbávat s fotografama. Si tak trošku děláme asi sami, no. Ty, co třeba se nabízají zdarma, tak pak narušují práci normálních lidí, že jo, a tak. Jo, ale že nemají úctu, ani mezi sebou nemáme jako respekt ve finále. Protože no, beru se jako konkurentní. Měl jsem fotky vlastně na přebalu DVDčka ze závodu, jo, jsem fotil dřív motorky. Tak jeden přebal DVDčku byl jenom z mých fotek. Pak byl druhý, tam bylo jen třeba 80% bylo mě fotky. A já jsem, když jsem říkám, já dobrý, zadará, OK, ale chtěl bych aspoň DVDčko. Jakože prostě no. Fyzicky to DVDčko v ruce s těma, když už tak mě strašně jako vyhejtil, jakože co, jak se představuji, že prostě jako co. Ježi. Takže jsme dostali ani DVDčko. Taková jako neustavit. A to je člověk, co vlastně dělá, dobře dělá video, takže ví, jak to chodí. A nebyl mě schopný dělat ani to blbý DVDčko prostě s tím přebalem. Tak pak už si tam žádný fotky nedostanete na přebal. To je hustý. A on to mě prodává, že jo. To vám nepochopím, no. Takže. A to jsem pod ním nic nechtěl, no. Ty fotky mi tam označ prostě na tom přebalu, že
to tam jako bylo, že jo, že vlastně autorem. By si to měli automaticky dát darem, a dníčko, který vyjde na 50 korun možná, tyjo, tak mě nebyl schopný dát. Sranda, no, a ještě těch keců, co bylo okolo hlavně, tyjo, tak to jako, víš, kolik s tím mám práce. Kamil, já tam neběhám s tím foťákem po těch závodech. No a pak s tím má daleko méně práce, jak já s tou fotkou. No, tak v tom případě. Na těch závodech je třeba plácnu 8 lidí, který prostě jsou na jedných místech, že ho natočí, pak to poskádají, jo, trávíš na tom čas, jasně. Ale poskádáš to za sebe, ty záběry, jo, z toho nedělali žádný jakoby, klipy. To byl fakt jako poskádaný závod, prostě, to, co jenom to prostě. Jako, že, když... Jsem asi dvakrát fotla relíšu v Hradci, byla taky fajn. Celá fotit auta. To jsem taky fotíval, no, závody do vrchu, ne red. A pak jsem ještě fotila, ale to byl nějaký test day někde v, jak se to jmenuje, ne, Žižilicích, to si platu. To je jedno, no, tak taková známá tráč, tak tam byl takový test day, tak jsem tam taky fotila. V konce jsem se i svezla, bylo mě blbě celý den. To byl brutus, jako. To jel tak rychle. Teď jak jsi připoutaný, že jo, napevno, že jo, se nemůžeš ani pohnout, teďka v tom lese takhle jde, pak jo, celý den mě bylo na blití. Byl to zážitek, ale bylo mi fakt zlé, no. No tak z toho vlastně vznikly ty fotky, co mám na tom, na stránkách v záložce Brand, tak tam jsou takový ty závodníci, jestli jsi viděl. Tak to jsou oni, no, tak ten jeden z nich mě vezl. Málem se tam se mnou vymlel do stromu, ale dobrý, jo. Ale dobrý. To se stane. Ale žiju, jsem tady. Pořádku, to je dobře. Je to tak. Něco? Kolik máme vůbec času? Jako natočenýho teď? No jasně. Hodina 16. Nějaký keci na začátku, tak dejme tomu hodina 5. Utíká to. Ale jsou takový... Tak jsem ještě neměla kávičku. Sranda. Jo. Jo, neměla z kávičku. Měla z kakao. Kakao jsem měla. Kávu si musím dát ještě. Umeleme. Něco, co bys chtěla probrat? Nevím. Nevíš. Jsme tak nějak všechno řekli. Nevím, co to hrám. Žádnou knihu nevydávám, výstupu mít nebudu. Tak nevím, co bych ti tady oznámila. Nebudeš mít výstavu? Nikdy jsem neměla. A asi mít jako nebudu v budoucnosti žádný jako blížší. Nechtěla bys jako vystavovat? Já to mám nastavený jako v sobě nějak jako špatně, že se nerada prezentuju jako takhle, jako že... Nemyslím i jako skrz focení, ale celkově. Já nemám třeba ráda, když někdo oslavuje mě narozeniny. Jako já nerada dělám oslavu narození, nebo tak vůbec super. Jako... Já od 15 neslavím, takže... To nemám ráda, když někdo přijde mi třeba popřát, ne. Nebo tak. Říkám, ne. Já se tě půjde rozumím. Takže přesně stejný pohled mám i na ty výstavy. Že prostě by přišel někdo kolem mě a to mě úplně děsí, ta představa. Zvláštní, vej. Tak tohle zase jako nechápu, no. A já tam asi z dětství nastavím tyhle věci. Protože... Z určitých jako věcí. Jako nemusíš být takový, že... Je to tvoje výstava, ty tam být, jo. But... Tak na tu vernisáž tam bys tam měl být, jo. Nemusíš. No, tak jako, děláš si svoji výstavu, abys to viděl, ne, jak to jako probíhá, že přišli kvůli tobě. Jasně. Užil si tu atmosféru svoji, ne? Já bych tam klidně přišel, ale s tím, já bych tam jako klidně přišel, ale s tím, že bych tam přišel jako anonymně. Mě by jako bavilo právě pozorovat ty lidi, co si o tom jako myslí o těch fotkách. Ale fakt, že bych tam zase ten stíný fotky jak ty, že jo. A mě by bavilo čičet na to, jak tam řeší vlastně ty fotky. Já mám tohle malý kule, no. Obdivuju všechny, kdo jako do toho jdou. Ale já to nastavím takhle z dětství, no. Že prostě nemám ráda, když se oslavuje něco se mnou. Jsem byla vždycky tak jako... No, tak to není oslavat, nemusíš to prostě být. No, to je jedno, to se mám rozvírat. Právě... Nepochopíš. Já jako asi, jako třeba jako skrz tý narozeně tě rozumím, protože tak to samý, prostě, kam od 15 neslavím, ty jo.
A proč třeba to máš takhle ty? Ale na to mám jako začátku. Já jsem slavil s rodičima narosky, No. protože to jsem jako, klasika rodiče s dětma chcou slavit narosky. A pak když už po těch 15 se to přesunulo. Už to nikdo moc neslaví, viď? Tak oni by jako chtěli, ale já třeba jako nechodím ani na rodinný sešlosti. Aha. Jakože dřív vždycky, tady máme rodinu sešlost tehdy a tehdy, přijď. A teď už mě tam říká tím stylem, hele, 15. se slízáme, jestli chceš, tak přijď. Jo. A předtím to bylo takový přijď. A to jo, jako vlastně. Prostě nemáš rád? Nevím, nemám rád tady ty prostě akce celkově, tady ty, nedokážu jako říct proč. Nemáš to rozklíčovaný v sobě, proč to tak je. Já to mám rozklíčovaný, já vím, proč to tak mám. To asi na nějaký jako sebe rozvoj, no. Ale prostě mě to nebaví, tady ty. Ale výstava mě fakt bavila, no. Ale s tím, že bych se tam jako nechtěl prezentovat sám sebe. Že fakt to udělat a pak čučet, jak ty lidi to. Protože vlastně se k tomu někdy dostanu, no. Protože jsme třeba byli v Praze a byli jsme, já jsem taky říkal nějaký podcast, jestli to slyšel, abych se neopakoval. No a tě, když tak zastavím. A prostě by se tam fotit, nech to úplně nedopadlo to focení, tak jsme večer dojeli za jedním člověkem do ateliéru Standajona, kdyby nějaký přijít na ten podcast. A já tady na ty akce chodím čím bez foťáku, nebo moc nefotím, když mám. A spíš prostě jako se seznamuju a kecám s těma lidma. Mm-hmm. A byli jsme v tom jeho ateliéru. A oni tam fotili, že jo, byl tam Kuba a holky. A já jsem nefotil, já jsem tak jako tak přismrdal, občas jsem tam jako něco prohodil. A ten standard na mě jako, že to ne, že to si fotím taky, ne. A měl jako občas si něco cvaknu, ne, jako. A pak jsem musel ukázat ten můj profil, protože to zajímalo, že jo. A to jsi ty, ne, vlastně úplně. Že nevěděli tvůj obliček, no, který fotkal. No, v té době jsem ještě nejel jako YouTube a takový, když vlastně, taky jsem se úplně neprezentoval jako nějak, jako, že vlastně. Jako. A úplně byl pak jako nadšený, jako kdo tam vlastně je, no. Tak to je takový srandovní. Jo, to je milý. A tak jsme měli na závodech, no, jako, že v té době já jsem byl takový tak vždycky takový uděláplej a moc jsem se jako neprezentoval mezi lidmi, že bych se potřeba s tím bavit, no, ale fotky prostě lidi znali, no, což bylo jako super. Jo, to je fajn, no. Vlastně znají. Až když je to opačně, když vidějí, co znají tvůj chcích, to je jaký no, seš a fotky by byly naprt, víš. Já se ten ukecaný, ta držka, jo, který umí hovno. Ale o tom je zase marketing na druhou stranu, můžeš mít jo, hovno to a když se umíš prodat. A spoustu lidí tak ze sebe dělá hogofogo, že jo, na sítích a pak většinou umí prd. No, umí prd, ale dokážu se prodat, jo. A pak jsou lidi, co jsou šikovní, ale neumí se prodat a prostě jsou to jedni z miliona na Instagramu, co přesně mají super fotky, ale prostě. Přesně tak, no. Tak to je. A tak to není jen ve focení, ale úplně ve všem. Jasně, no. Když si ji držka, umí se prodat, tak to je vždycky. Jo, jo. Super. Ani nemusíš umět tolik. A když umíš spoustu a neumíš se prodat, tak jo. Si to můžeš dělat tak do šuplíku, no. To tak. Jo. Tak jo, tak já ti asi poděkuju, že přijela. Taky děkuju za pozvání. To je fajn, hodinka a něco. A 17. Jo, potkáme se v Hradci. Na fotosetkání. Jsem zvědavý, kdy nás tam bude. Je tak, ano. Tohle teda asi vyjde až potom. Jo. Jo, nevím, jestli to budu stíhat udělat. Jo. Ale jsem zvědavý, jo. Na náš setkání. Už se mě pár lidí ptalo, proč to Brňáci dělají v Hradci. Chci říct, protože fůj otravu, ať přejedete. Takže ty. Proč to neděláme v Brně? Musíte udělat vejlet někdy, ne? Můžete furt smrdět v Brně, jako. Co tady? No, jak my si tady tohle... Co zasmáš? No, souška, no. Pardon. Jsou ty Brňáci suchaři, ne? Je. Proto musí přijet do Hradce, aby se trošku uvolnili. No, tak co děláš tady, ty? Přijel jsem na podcast, že jo? To je jednoduchý. To je ten marketing, víš, čím se začíná. A jo, já nevím, si to vydám, tyjo, záleží, kolik je dáš, tyjo. Tyjo, to je taktika. No, tyjo, takže... Ale psal mě klučina, tyjo. A, že by přijel, že by se chtěl jako vlastně tímhle zviditelnit. Jo? Mhm.
Tak je to nějaká míra zvědělení, tak jako máš tam nějaký sledující. Což jo. Mě A když si to překvapilo nazdílíš, tak to může vidět docela. hodně lidí. To až šlo to docela dolů. Jsem čučil teď ty poslední. Jo. Tak vydal jsem vlastně jasnou pauzu, pak jsem vydal s tou Verčou a s Vandou. Tak to byla 250 a přes 400 ta druhá. Což takový jakoby standard na tý, co bylo předtím. A teď je to kolem stovky, se to motá. No. Docela to jako překvapilo, že to není málo. Relativně. Čím to ne, je? Že by 400 bylo nějaký číslo, ale že to, jako, to je to vlastně čtvrtina, že jo? Z toho průměru nějakého. Já jsem měla YouTube kanál a měla jsem tam asi 6 odběratelů. Ale to jako ve finále to nedělám jako pro ty odběratele nebo tohle. Já vím, ale 6. No. Chápe, 6. No. Celých 6 lidí a většinou to bylo půlka, byla moje malé rodina, víš? Ale jakže to spíš nebylo, že to jako mělo tu sledovanost a teď jo, prostě šla jo. Jako dolů, tak si říkám, jako, co je jako špatně, no. Ano. Přitom dělám furt to samý. Možná, že to je tím, že začalo být teplo, jak lidi jsou venku a nekoukají na YouTube. Na byla dlouhá zima. Dlouhá zima byla a teďka je konečně hezky, tak všichni tráví čas jinak. Takže. Asi nemyslím si, že by to bylo nějakou horší kvalitu. Naopak to máš dobrý hosty, teďka jsi tam měl fakt skvělý hosty. A teď to povýšíš úplně na mega úroveň. Takže teď tím, mám, teď mám nejlepší hosty. To je ego, ty vole. Takže si natočíme úvodku, proč by si to lidi měli pustit. To je skvělý. Co? Bomba. No. Tohle tam jako vystřihneš, jo? No, proč by si to měli teď komentáře lidi jako pustit? Jo, teď se tě ptám, to, co jsme probírali, tak proč by si to měli jako pustit? Co jsme řešili? To byla nějaký supermarketing, počkej. Pusťte si to, protože se dozvíte. Namaste. Nyní se napadá, že jo, jsi mě dostal. Tak ty nevíš, co jsme řešili, takovou hodinu a půl skoro. No takhle, no tak tam nějaký prostřih a bude to. Ne, tak jak se to řekli ještě? No, už jsme se bavili. O mně. O tom, že začíná chodit brand fotky, které jsou teďka hodně populární firmy a co mě baví teďka, no, co fotím. A kdo vlastně jsem, že nejsem přízrak. A hluboké. Tak proto si to puste. Je to hluboké. OK. Takže já ti moc děkuji, že jsi pozval. Rádu se stalo. Těším se, až to uvidím. Ale spíš asi ani ne. Si uslyším svůj hlas, jak se furt směju. Doufám, že to nebude moc nahlas. Když tak se omlouvám, já jsem se asi omluvit na začátku, tak se omlouvám všem, kdo se dokoukal, až jsem. Jestli jsem byla moc hlučná, fakt. Raz, dva. Tak jo, díky moc. Tak jo, mějte se. Smějte se, že? Říká Kuba. Čau. Čau.